Takže ahoj přátelé, dneska bych vám rád ukázal tenhle ten voděodolný 10-litrový vak. Vak je zvenku takové jakési plátno, ovšem zevnitř je posilikonováno patrně. Tady nahoře je návod, jak s tím vakem pracovat. Je to určitě vhodná věc, má i zpevněné dno tady, protože vak, když potom se naplní, tak vlastně on získá takový oválný profil takového jakoby rukávu. Takhle vypadá. Je to výhodný jak určitě pro vodáky, samozřejmě, že dovnitř dáte vybavení, které nechcete, aby vám zmoklo, a potom ho samozřejmě můžete lehce dát do lodi. Stejně tak obráceně, ten vak se dá používat i jako kýbl na vodu. To znamená, že vy tu vodu naopak nechcete uchovat venku, ale uchováváte ji vevnitř. To znamená, že do toho vaku naberete vodu a donesete si ho sebou, abyste mohli tu vodu někde potom na kempu použít. Systém toho uzavírání je velice jednoduchý. Tady je takovej, uvnitř je takovej zpevněný nějaký asi plastový proužek a ten vak se vlastně zaroluje, takto ten vršek. A když ho máte zarolovaný podle potřeby, když tam máte méně věcí, tak ho samozřejmě zarolujete méně. Když máte více, tak ho necháte více otevřený. Každopádně dobré by bylo aspoň dvě otočky udělat. No a tím, že ho potom takto sepnete, tak vlastně utáhnete ty ohyby a není možnost, aby se vám ten vak otevřel. Když v něm není ta voda a je v něm nějaké oblečení nebo něco lehčího, tak se to dá za ten vak, za to ucho i takto potom nést. Takže tenhle ten vak já jsem viděl prodávat ve sportech a v outdoorových prodejnách za poměrně velký peníze. V Army Shopech se prodává taky, ale já jsem ho sehnal, nebudete mi věřit, v nějakém takovém výprodeji, který se jmenuje vše za 10, tak skutečně za 10 korun. Bohužel, když jsem se tam dostal, tak ten vak byl poslední, takže mám jenom jeden, ale určitě to není vůbec špatná věc mít takovouhle záležitost sebou. Ona se dá v podstatě srolovat, dá se míst i v batohu jenom jako navíc. To znamená, že potom, když by nastalo teprve to ošklivé počasí, tak si do toho dáte ty věci, které chcete uchránit před zmoknutím, zabalíte a máte jistotu, že se vám ty věci nějakým způsobem nenamočí a tím pádem ani nepoškodí.